Já jsem Lenka z publicspeaking.cz a dneska vám chci říct něco o jazykových předsevzetích a cílech. Pokud jste si na nový rok dali předsevzetí, že se letos budete učit anglicky, můžete už dneska pomalu vyhodnotit, jak se vám to daří. A nebo si možná žádná novoroční předsevzetí nedáváte, protože už víte, jak to s nimi dopadá. Prý jen 8% novoročních předsevzetí přežije konec ledna. Některé změny jsou ovšem snadné. Třeba já jsem se rozhodla změnit účes a hop, mám červené vlasy. A určitě mi to vydrží i do příštího měsíce. S učením to ovšem takhle snadno nejde. A tak pokud se chcete učit anglicky a přitom nechcete patřit mezi těch 92 lidí ze 100, kteří u svých rozhodnutí nevydrží, pojďme se podívat na to, jak takové rozhodnutí udělat správně. První rada zní, nepřepalte začátek. Když se rozhodnete se do učení vrhnout, ze samého nadšení nad anglickou učebnicí vydržíte třeba hodinu a máte radost, jaké děláte pokroky. Užijte si to, ale nepočítejte moc s tím, že to takhle vydrží už pořád. Abyste se vyhnuli zklamání, je lepší začínat po malých krůčcích a nejprve si vypěstovat návyk. Jak na to vysvětluji ve videu, jak se začít učit anglicky pravidelně a nepřestat. Takže jestli jste zatím s angličtinou nic pravidelně nedělali, určitě na tohle video koukněte a vyzkoušejte to. Rada druhá. Podpořte pravidelné učení tím, že si povedete nějaký záznam o tom, kdy a jak se učíte. Pokud používáte papírový diář, dělejte si v něm značky a můžete přitom být hraví a přidělit si každý den, kdy jste se učili, třeba jednu kočičku. A nebo jestli jste spíš úspornější typ, prostě si každý den, kdy jste se angličtině aspoň chvilku věnovali, zaškrtněte. Pokud jste techničtější, můžete používat nějakou aplikaci na chytrém telefonu, ve které zaznamenáváte čas. I malá značka vám může pomoci udržet motivaci. Pamatujte, že udržet aspoň minimální aktivitu je vždycky snazší, než znovu začínat. Ale nebudeme si nic nalhávat. I na ty nejlepší z nás dolehne občas krize, kdy se k učení prostě nedostaneme. Nebo nedonutíme. A k tomu směřuje moje třetí rada. Připravte se na to, že selžete. Nevyčítejte si to, netrestejte se, nepropadejte myšlenkám, že to stejně nikdy nezvládnete. Raději si nachystejte plán, jak se zase vrátit do hry. Promyslete si aktivitu, která je pro vás relativně jednoduchá a časově nenáročná. A mějte ji po ruce. Může to být aplikace v telefonu, kterou používáte na slovíčka, nebo rozečtená knížka, nebo série videí v angličtině. Tady vám doporučuji třeba svůj kanál v angličtině, který se jmenuje Lights Camera English a na kterém každý týden najdete nové video a k němu titulky a další materiály ke stažení. Pokud potřebujete postrčení zvenčí, požádejte spolehlivého známého nebo kamarádku, aby vás pravidelně kontrolovali. Nebo si nastavte připomínku do telefonu, třeba na každé pondělí nebo na každého prvního v měsíci a pošlete si třeba e-mail. Když vám pak takové upozornění dojde, je docela snadné sáhnout po telefonu, po knížce nebo spustit video a hurá, jste zase zpátky. A ještě jedna bonusová rada navíc. Dělejte to, co vás baví. A nebojte se experimentovat a tu správnou aktivitu, která vás baví, hledat. Jste-li knihomolové, bude pro vás nejspíš nejjednodušší číst knížky v angličtině. Ujíždíte na seriálech, dívejte se na ně v angličtině. Rádi něco posloucháte při jízdě autem? Najděte si podcast nebo anglické rádio. Ale když vás knížka, seriál nebo podcast omrzí, nedělejte si výčitky, když je odložíte a sáhnete po něčem jiném. Já samozřejmě doufám, že moje videa vás jen tak neomrzí. Každopádně jsou jednou z těch cest, jak se dostat k pravidelné dávce motivace a informací o angličtině. Stačí se přihlásit k odběru. Nebo dejte like, nebo napište komentář. To je zase dávka motivace pro mě.